Ďáblovo sanatorium. Kapitola první. Návštěva u přítele. Detektiv Banks mručil sám k sobě, vstupuje do nájemného auta, jež si telefonicky objednal před dům, němž bydlil. Co to jen toho Edwardce napadlo, že šel do tak zvláštního a zcela neznámého sanatoria? Hempstead, doktor Flynn. Hm, dosud jsem neslyšel o tomto doktorovi, Edwards má někdy hodně podivné nápady? Auto se rozjelo a detektiv dumal o svém příteli, jenž již delší čas trpěl žaludeční chorobou, a proto se rozhodl pro pobyt v sanatoriu, je, že přísná životospráva a ustavičný odborný dohled v sanatoriu ho vyléčí. Úbohý Edwards v poslední době již vyhlížel tak špatně, že bylo na čase, aby se do nějakého sanatória uchýlil. Auto ujíždělo značnou rychlostí a to detektivovi pranic nevadilo, aby se dále neodával svému přemítání. Hempstead. Řidič se vyklnil z auta a tázal se prvého člověka, jenž byl v blízkosti auta. Kde je sanatorium doktora Flynna? Hodný kus za Hempsteadem, děl tázaný. Jejte stálo touto silnicí a přijedete k velkému stavení s širokými okny, Celé stavení je červené. Ostatně, veliká tabule na průčelí vám řekne, že jste u cíle. Řidič poděkoval a auto jelo dál. Konečně zastavili u velkého stavení, jež vyhlíželo v okolí dosti nezvykle. Za budovou se prostírala dosti veliká zahrada, v níž tuto roční dobu nebylo květin ani trávy. Holé stromy stály zcela opuštěné v záhonech. A nad vchodem do budovy, jejíž stavba musela být je hodně nákladná, byla veliká tabule, jež modrými písmeny hlásala toto. Sanatorium pro choroby vnitřní, vede doktor Joachim Flynn. Detektiv zazvonil uvrat a záhy mu otevřel muž v bílém plášti. To byl ošetřovatel. Přál bych si mluvit s panem Edwardsem, děl detektiv. Ohlásím to, řediteli, pojďte dále řekl ošetřovatel. Detektiv ho zachytil za pláště, což o každé návštěvě musí vědět ředitel. A ovšem, jaké je vaše jméno? Hm, abych řekl totiž Jack Kenzie. Ano, jmenuji se Jack Kenzie, obchodník z Londýna. Ošetřovatel odešel. Detektiv mručel sám k sobě. Divný dům, jako by se báli, aby sem nevstoupil někdo nevolaný. Ošetřovatel se vrátil a pravil. Ředitel nemá nic proti tomu, abyste navštívil pana Edwardce. Zatímco vystupovali po schodišti, detektiv se tázal. Máte jistě hodně nemocných? Dvanáct. To není mnoho. Ovšem, není to mnoho, ale my do našeho ústavu každého nepřijmeme. Především sem přijímáme jen lidi velmi zámožné, nebo léčení je tu dost drahé, avšak úspěšné. Žádné léčení není dost drahé, když je úspěšné, děl detektiv. Ošetřovatel pak stoupil s detektivem do veliké, neobyčejně světlé místnosti, kde bylo asi patnáct postelí. Jen dvanáct z nich bylo obsazeno. Nemocní tedy byly pohromadě. Doktor Flynn měl velmi zvláštní metody léčení. Ošetřovatel pak vyšel z místnosti a detektiv šel kolem lůžek a díval se na černé tabulky nad nimi. Konečně popatřil na jednu a pak i hned se podíval na podušku, na níž byla žlutá vyhublá tvář. Detektiv usedl na židli, jež byla u lůžka, a zvolal: Edvorci, starý, drahý příteli, jak se ti daří? Nemocný se pokusil o úsměv. To jsi ty, Banksy? A zdá se mi, že je lépe. Hm, ale dle toho nevyhlížíš. Když jsi sem šel, pak si mohl zcela dobře chodit a nyní ležíš. Tak špatně se cítíš? Jsem velmi slá, Banksy. Proč jsi si vybral k léčení právě toto místo? Proč? Je to tu přeci velmi drahé. Detektiv se musel usmát. A proto si jsem šel? Když je to tu tak drahé, pak je tu ovšem také velká naděje na vyléčení a je tu skutečně zvláštní péče o člověka. Bank se k němu nachýlil. Ten doktor Flynn, jaký je to vlastně člověk? Jaký? Těžko říci. Jistě je velkým věcem, ale má velmi podivné způsoby léčení. Nyní tu musíme být pohromadě, ač přece v jiných sanatoriích má každý dobře platící pacient pokoj sám pro sebe. Zemřel tu již někdo? Ovšem, to je přece samozřejmé. Banks potřásl udiveně hlavou. Právě zde, v této místnosti někdo zemřel? Kde jinde, když nemocní jsou jen zde? Máme jen mužské pacienty, Jsi tu tři týdny, edvorci, tedy jen jeden člověk tu zemřel? Jaké to dáváš otázky nemocnému člověku, Banksy? Eh, jeden tu nezemřel. Tedy více? Asi se to odbylo a my nic neviděli, jen snad na tom zvláštní je to, že tady lidé umírají jen v noci. Poslyš, Edwardci, na kterých lůžcích leželi ti, kteří zemřeli? Nemocný vytřeštil oči na přítele. Co o tom stále mluvíš? To tě to tak zajímá? Ovšem, a velmi mnoho. Mluvme raději o něčem jiném. Ano, ale na moji otázku mi odpověz. To je to poslední, na co se ti táží? No, ti tři zemřeli na té posteli, na níž právě ležím já. Detektiv se pruce pohnul. Jistě žertuješ ani v nejmenším. Ale proč, proč si jsem vůbec lehl? Není ti snad zde trochu nepříjemně? Zde je přece nejlepší místo z celé místnosti. Téměř všichni jsem chtěli, ale doktor Flynn vyhověl mě jedinému. Je odtud krásný výhled do zahrady. Detektiv bezděčně pohlédl oknem k zahradě, jež byla ponůře pustá. Po chvilce váhání promluvil znovu. Poslyš, Edwardci, ještě něco. No? Ty jsi byl vždy takový rozumný hoch. Co vlastně na mě chceš, Banksy? Není toho mnoho. Přestěhuj se do jiného sanatoria. To myslíš vážně? Ovšem. Ale mně se zde přece výtečně daří. Nevěřím totiž umění toho doktora Flynna. Ale... Nechci o tebe žádných námitek, Edwardci. Zítra si pro tebe přijdu. Doktor Treat je mým nejlepším přítelem a tomu tě svěřím a nikomu jinému. Pamatuj si, že zítra si přijdu pro tebe a převezu tě jinam. Edward znal Banksovou neústupnost a proto se neodvážil ničeho namítat. Pak již oba přátelé spolu hovořili o věcech celá všedních. Za půl hodiny po srdečném rozloučení opustil detektiv sanatorium doktora Flynna. Kapitola 2. Nemalé překvapení Detektiv Banks zvonil příštího dne u dveří sanatoria a jako minulého dne mu otevřel ošetřovatel. Chci mluvit se svým přítelem panem Edwardsem, děl detektiv. Tvář ošetřovatelova se v údivu protáhla. S panem Edwardsem? Byl jsem přece již u něho minulého dne. Chcete snad říct, že nemám k němu přístup? Totiž detektiv pozdvihl obočí. Co jest? Mluvte přece. Nebudete s ním moci hovořit, to je vyloučeno. Je to jeden z mých nejlepších přátel, musím s ním hovořit. Nebudu vám dlouho zatajovat skutečnost, dělal ošetřovatel, vyhýbaje se detektivovým očím. Pan Edwards této noci skonal. Detektiv pohlédl na něho v nesmírném úžasu. Ale to přece není možno. Byl velmi těžce nemocen. Nevěřím tomu, mluvil jsem s ním včera a on naprosto nevyhlížel jako člověk, jenž by měl za několik hodin zemřít. Pán je snad lékař? Usmal se poněkud ošetřovatel. To nejsem. Pak by snad bylo těžko vám vysvětlit, proč pan Edwards tak náhle zemřel. My jsme však jeho skon očekávali. Vím však z lékařství tolik, že je lik dosti žen těžkou nemocí, pak náhle neumírá, ale vše již u něho naznačuje předem jeho skon. Nemoc přece není zranění. Blížící se skon v dlouhotrvající nemoci se předem dobře rozpozná. Řekl jsem vám, že jsme smrt pana se očekávali. Ale já jsem na něm ničeho nepozoroval. Pán přece není lékařem. Přeji si vidět mrtvého, žádal detektiv. Pak musíme promluvit se samotným doktorem Flynnem. Ohlaste mě u něho, prosím. Jmenuji se Jack Kenzie, obchodník z Londýna. Ošetřovatel se vzdálil. Kapitola 3. Doktor Flynn Když detektiv vstoupil do doktorovy pracovny, měl velmi tisnivý pocit, že se blíží k člověku, s nímž při hovoru musí vyvinout co nejvyšší ostražitost. Doktor Flynn byl malý mužík s tváří nápadně plochou. Zdálo se, že ani nos mu z tváře nevyčnívá. Za bezkrevný rty měl žluté, neobyčejně veliké zuby, jenž mu říct se stály v dásních. Podíval se na detektiva přes brýle a pak pronesl prostě. Pan Jack Kenzie, přejete si? Pan Edwards byl mým výtečným přítelem. Rád bych viděl jeho mrtvolu. Mužík si za mnou ruce. To je přece naprosto vyloučeno, pane Kenzie. Ale jedná se o mého přítele. Mrtvola bude vydána jen příbuzným. On nemá žádných příbuzných. U nás žádné mrtvoly neuvidíte, pane Kenzi. Mrtvola je odnesena do zvláštní místnosti. Tam nikdo nemá přístup. To je vaše poslední slovo? Ano. Detektiv obrátil výlušku svého kabátu. Vidíte toto, Doktor se podíval na odznak a na okamžik strnul. Pak zahučel ponuře. Pán je tedy ze Scotland Yardu? Ano, jsem detektiv Banks. A slavný Banks, to je velmi zajímavá návštěva. Přejí se podívat se na mrtvolu. Doktor Flynn stál okamžik tak, jako by svojí malou postavou chtěl vypadnout proti detektivovi. Pak ho stejně pokrčil rameny a pravil. Vám ovšem rád vyhovím. Proč jste se však zapíral, pane Banksy? Vystupujte téměř vždy inkognito. Doktor pak detektiva vedl do místnosti, kde měla být mrtvola ubohého Edvorce. Kapitola čtvrtá. Prohlídka mrtvoly. Detektiv stanul nad mrtvým, jenž ležel na mramorovém stole. Nyní si detektiv mohl také dobře prohlédnout svého nešťastného přítele. Opravdu, ten dobrý člověk nebyl tak sešlý, tak umožený nemocí, aby ho nemoc musela přivést na tento chladný stůl. Žaludeční nemoc se pozná i na vyhublosti, ale Edward měl jen vpadlé tváře. Kdysi býval výborným sportovcem, ale i velikým jedlíkem polopečeného masa, což zavinilo jeho žaludeční nemoc. Detektiv si pečlivě prohlížel mrtvého. Podíval se mu i do úst a pak zevrubně prohlédl každý jeho út, jeho prsa, břich, záda a nezapomenul se mu podívat i do vlasové pokožky. Doktor Flynn stál u dveří a zvláštně se usmíval. Náhle detektiv zdvihl hlavu a pravil. Doktore, snad můj přítel skutečně zemřel tak, jak vy říkáte, ale jednu věc bych chtěl mít vysvětlenu. Doktor byl zcela klidný. Jakou, pane Banksy? Proč u vás lidé umírají jen na té posteli u okna? Doktor pruce věl rukama do kapsy. Co tím chcete říci? Zakoutal. Jen svůj údiv. Doznává milé rád, že lidé umírají jen u okna na lůžku, na něm zemřel i pan Edwards. Děl váhavě doktor. Proč právě jen tam? Ještě čtyři mrtví. A není to velmi zvláštní náhoda? Není to náhoda, pane Banksy. Nože, co to jest? A samozřejmost, lidé budou umírat vždy jen tam, pane Banksy. To nechápu. Řeknu to jen vám, ale pacienti toho nesmí slyšet. Ten, kdo má zemřít, je dan na to lůžko u okna. Ha. Ah. Ano, tak je z tomu. Je to nejlepší lůžko a umírající má míti své poslední hodiny co nejvíce ulehčeny. Proč nemáte pacienty ve zvláštních pokojích? Odpuste, pane Banksy, ale toto je má metoda. Prosím vás, abyste mi do toho mluvil tehdy, až budete také známým lékařem. Detektiv ještě jednou obešel mrtvého přítele a konečně řekl zamyšleně. Vy tedy víte, jak pan Edward zemřel? Samozřejmě, a každý lékař to pozná a pochopí. Jak? Slabostí srdce. Opravdu to by bylo možno, děl detektiv. V posledních dobách se často stěžoval na slabé srdce. Nože, chcete ještě něco vědět, pane Banksy, aby byla plně ukojena vaše zvědavost? Ještě jednu věc, Kterou? Kdy bude mrtvola úředně pitvána? Nebude vůbec pitvána, rozkřikl se podrážděně mužík. Proč? Smrt pana Edvorce je přece nad slunce jasnější. Detektiv upřel pevně své oči do mužíkových zřítelnic. Odpuste mi, doktore Flyne, ale pro mne nebude smrt mého přítele zcela jasná dříve, Dokud nebudu mít v ruce nález pitevní komise, nedám mrtvolu pitvat. Proč vám tolik záleží na tom, aby nebyla pitvána? Kdo vám říká, že mi záleží na tom, aby nebyla pitvána? Nechci jí dát pitvat proto, že dosud žádný mrtvý u mě nebyl pitván. Pak jsem tím zvědavější na výsledek této pitvy. Nože, buďte zdrav, milý doktore Fline. Pitva bude ještě dnes. Po těchto slovech detektiv opustil místnost, v níž ležel jeho mrtvý přítel a pak bez váhání opustil i budovu podivného sanatoria. Ve Scotland Yardu detektiv i hned zařídil, aby bylo posláno pro mrtvolu pana Edwardce a aby nebylo meškáno s pitvou. Kapitola pátá. Výsledek pitvy. Detektiv Banks večeřel doma, ale jeho myšlenky byly stále u nešťastného přítele Edwardce. Měl pocit, že za jeho smrtí vězí těžká záhada, jež k rozřešení bude potřebovat více úsilí, než by se zprvu zdálo. Ale hlavní věc tu byl výsledek pitvy. Na ten detektiv čekal s neobyčejnou dychtivostí. Londýnští odborníci soudní pitvy prohlíželi s nespírnou podrobností tělo Edwardcovo, jeho orgány, Želudeční šťávy současně byly dány k proskoumání a tak bylo jisto, že to, co sdělí pitevní komise, musí se brát vážně a věrohodně. Desátá hodina večerní. Detektiv vstal a zásil lampu ve středu pokoje. Pak se natáhl na divan a rozsvítil si malou lampu se stínítkem nad svojí hlavou. Četl večerní vydání londýnských novin. Na stole zadrnčel telefon. To byla zpráva z ústavu pro soudní pitvu. Detektiv vstal a chopil přístroj. Zavolal. Halo, zde Banks, kdo tam? Doktor Wulrich, ústav pro soudní pitvu. Odpovídal hlas v telefonu. Výborně, tedy je již po pitvě? Ano, pane Banksy, skončili jsme to a jak jste si výslovně přál, tato pitva byla vykonána skrom obyčejnou péčí. A výsledek? Nic. Co tím chcete říci? Ten člověk zemřel slabostí srdce. Opravdu? Myslím, že nám můžete důvěřovat. Sděluji vám to okamžitě po pitvě, jak jste si přál, ale písemný nález dostanete zítra. Není snad možno, že by Edward zemřel účinkem nějakého jedu? Naprosto vyloučeno. Chemik to absolutně popřel. Tedy nemůže být v tom ani toho nejmenšího podezření? Dotazoval se Banks klamaně. Opravdu ne, pane Banksy. Nože, děkuji vám, doktore Vulrichu. Dobrou noc, pane Banksy. Banks pověsil sluchátko a dívaje se do prázdna, hučil sám k sobě. Bylo by možno, že bych se mýlil? Opravdu by to bylo možno? Kapitola 6. Po třech týdnech uplynuly tři týdny od právě vylíčených událostí a dobrý Edwards již byl v hlíně s potravou červu. Ale Banks nezapomínal. Banks stále nosil ve své umíněné hlavě tento problém a často se jim zabýval. Měl pocit, že ve Flynnově sanatoriu není vše v pořádku a že Edwards nezemřel tak, jak tvrdil Flynn. A třeba, že to potvrzovala pitevní komise. Ale jak tedy zemřel? Bude tato záhada kdy odhalená, když dobrý Edwards byl již po týdny potravou červů a na jeho hrobě se pokoušel živořit podzimní drn? Jednoho dne však detektiv pojal náhlé rozhodnutí. Byl listopadový den, takový den nekonečně smutný, kdy je nejlépe člověku ve veselé společnosti neb uteplého a svíticího krbu. Detektiv se rozhodl, že půjde do sanatoria doktora Flynna jako jeho nový pacient. Opravdu, tam snad se mu naskytne trochu zábavy v těchto ponurých dnech, kdy nečinnost přímo zabíjela srdce únavou. Tentokrát věnoval svému maskování tolik péče, jako snad nikdy předtím. Vždy doktor Flynn ho znal. Dal se dohole ostříhat, ale nechal si po několik dnů růsti vůz. Také si zvláštně přistřihl obočí a do jednoho oka si vpravil malou gumovou blánu, již způsobovala zdání, že detektiv má jedno oko zataženo šedým zákalem. Když černým lakem docílil, že jeho zuby se podobaly pouhým zbytkům zubu, popátřil na sebe do zrcadla a pronesl chraplavým nemožným hlasem. Jsem Tom Brad, soukromník. Dobrý den, doktore Fline. Mám, o čerta, mám záduchu. Opravdu nebyl k poznání. To byla ta pravá maska, již potřeboval do nemocnice. Zde mu nemohly pomoci nepravé kníry či paruka, či jiné maskovací pomůcky, neboť bude prohlížen den co den lékařem. Detektiv si pak naplnil tobolku penězi vzal si šekvou knížku a opustil svůj příbytek. Auto ho dovezlo před sanatorium doktora Flina. Kapitola 7. Přijetí do sanatoria Detektiv si oddechl, když se znal, že ho doktor nepoznal. Maska tedy byla tak skvělá, že detektiv mohl na ní být i hrd. Doktor Flynn ho posadil proti sobě v kanceláři a počal celou řadu otázek. Tedy vy jste soukromník, pane Brede? Tak jest, soukromník. Jaké jsou vaše majetkové poměry? Velmi dobré, mám několik milionů. Totiž, kdo chce být mnou léčen, musí být bohat. Ručím za uzdravení. Detektiv potlačil neklidný pohyb a řekl zvolna. Slyšel jsem již o vás a váš ústav mi byl vřele doporučen. Při vstupu do mého sanatoria nutno složit určitý obnos. Samozřejmě, doktore Flyne, je to značný obnos. To plně chápu při tom, co svým pacientům poskytujete. Žádám tisíc liber. Hmm, zaplatím je. Přijímám pouze zámožné lidi, kteří nemají žádných příbuzných. Nemám vůbec žádných příbuzných. Ani vzdálených. Dosud jsem o žádných neslyšel. Dobrá, budete tedy mým pacientem. A ovšem také se stane, že moji pomoc vyhledají lidé, kteří všude jinde byli zklamáni a již nemoc je zastarala. Přijmu do ústavu na jejich úpěnlivé prozby, ale pak ovšem se stává, že oni zemřou. Nejsou to vlastně moji pacienti, ale cizí. To vám říkám proto, abyste nebyl překvapen, kdybyste tu viděl někoho zemřít. Snad se o tom jinde tak nemluví, ale já jsem zcela otevřený. Můj dům je jediný svého druhu. Pomáhám rád těm, kteří ke mně přicházejí, jako ku svému prvému lékaři, ale za jiné případy nemohu plně ručit. To je samozřejmé. Vstoupil ošetřovatel. Doktor mu řekl vážně: Zde je pan Bret, náš nový pacient. Zavejte ho do koupelny, dejte mu nemocniční oděv a vykažte mu lůžka. Ošetřovatel odváděl detektiva na chodbu. Tam se však zastavil a pravil detektivovi. Promiňte mi, ale musím se ještě něco z ředitele otázat. Šel znovu do doktorovy kanceláře. Detektiv položil ucho na dveře. Tu vyslechl krátký, ale neobyčejně podivný rozhovor. Doktor pravil zcela novým, ale zlověstně sečivým hlasem. Opět jeden hlupák se nachytal. Ošetřovatel odpovídal se smíchem. Tak jest, Fline, opět jeden hlupák se nachytal. Ale kam ho mám nyní položit? Na tom zatím nezáleží. Dobrá. Detektiv odskočil ode dveří. Ošetřovatel vyšel, tváře se naprosto dobromyslně. Vedl detektiva do lázně, kde se detektiv svlékl a vykoupal za ošetřovatelová dozoru. A pak, když dostal ložní nemocniční úbor, byl veden do síně, kde leželi nemocní. Vstoupiv do té místnosti spatřil, že se na něho upřelo deset párů očí těch, kteří leželi na lůžcích. Všichni, kteří se dali nachytat humbokem. Detektivovi bylo vykázáno lůžko. Pak se ošetřovatel vzdálil a detektiv se pohodlně natáhl v lůžku jako člověk, který cítí, že bude muset takto ležet celou řadu dnů. Ale již vstupoval doktor Flynn, aby ho důkladně prohlédl a proklepal a aby dle toho pro něho určil dietu a způsob léčení. To detektiv snesl s přímo skvělou trpělivostí. Ale nemohlo mu také ujít, že doktor vlastně proklepávání a prolížení lidského těla vůbec nerozumí. Byl tento člověk vůbec lékařem? Čím tedy byl, když nebyl lékařem? Nad tím nyní měl detektiv dost času uvažovat. Hodiny nemocničního času zvolna, a velmi zvolna míjeli. Kapitola 8. Způsob léčení doktora Flyna. Když detektiv pozoroval, jak doktor Flynn léčí své pacienty, řekl si, že to dostačí, aby na toho muže byl vystaven zatykač. Především doktor léčení vůbec nerozuměl. Jeho léky byly právě tak zbytečné, jako škodlivé v případě, kde se jednalo o vážné onemocnění. Aby se zdálo, že je pacientům věnována ustavičná péče, podnikal s nimi lecos co však musel prohlédnout každý člověk jen trochu obeznalý v lékařství. Doktor Flynn ústavičně nemocné prohlížel. To činil dvakráté i třikráté denně. Jak jsme již napsali, jeho prohlídky a poklep byly naprosto diletantskými. Dalším prostředkem jeho léčení byla dieta. Ale to byla dieta, již se všichni nemocní museli podrobit jako velmi těžké zkoušce suchary a vlažné mléko, to bylo vše, co nemocní dostávali. Ale nejpodivnějším bylo, že doktor léčil všechny pacienty stejným způsobem. Doporučoval ležení, diety a dával injekce, jež nemohly vůbec nějak působit. Za detektivova pobytu v sanatoriu byla ona smrtelná postel u okna prázdná. Nikdo neměl chuť si tam lehnout. Tedy již mezi pacienty vznikla temná pověra, že musí snad zemřít každý, kdo ulehne na onu postel. Báli se onoho lůžka a jejich pověra byla samozřejmá. Doktor se jednoho rána dostavil a podroby všechny nemocné důkladné prohlídce pravil neobyčejně přátelsky. Pánové, některý z vás by se měl lehnout na onu postel u okna. Je to nejlepší místo z celé místnosti. Abychom tam zemřeli, zvolal kdo si se smíchem a zřejmě v žartu. Doktor Flynn se zastavil u lůžka, na něm šležel pan Ekroyd. Poklepal na mosaznou peles a pravil. Pane Ekrojde, právě vy byste si tam měl jít lehnout. Jmenovaný se neklidně pohnul. Proč právě já? Abyste ukázal všem těmto ustrašencům, jak je pošetila jejich pověra k onomu lůžku. Nemám chutí si tam lehnout, dělal pan Ekroyd. Na té posteli by mi nebylo zrovna příjemně. Doktor se smál. Snad si nemyslíte, že ta postel přináší smrt? Pacient z koutka se ozval. To nikoli, ale není zrovna krásný pocit stonat na posteli, na níž předtím v krátké době zemřeli čtyři lidé. Doktor Flynn věl do kape svých černých kalhot a pravil silně pozdviženým hlasem. Povím vám o tom lůžku pravdu, pánové? Ano, povím vám pravdu, abych vás uklidnil. Všichni se na něho zvědavě zadívali. Doktor pokračoval. Ony čtyři pány, kteří na lůžku zemřeli, jsem tam položil úmyslně. Je to nejlepší místo z celé místnosti a protože, když jsem seznal, že jsou těžce nemocní, určil jsem pro ně místo nejlepší. Zemřeli tam. Nože, zde máte vysvětlenou záhadu, proč právě tam pacienti umírají. Ale nyní žádného z vás nenutím, aby tam lehl. Vaše uzdravování velmi zdarně pokračuje a v několika dnech některé z vás propustím z léčení. Ale toho nejlepšího místa je přece jen škoda. Pan Ekrojt zvyhl ruku. Já tam ulehnu, doktore Fline. Cítím se tak zdrav, že je vyloučeno, že bych mohl nenadále zemřít. Výborně, pane Ekroyde, řekl doktor. To místo vám bude svědčit znamenitě. Sám pak pomohl panu Ekrojdovi se přestěhovat na druhé lůžko. Když doktor odešel, detektiv mohl uvažovat o tom, jak jsou dnes lidé zvláštní. Všichni ti muži, nemocní muži, kteří leželi kolem něho, dali se nachytat na několik bombastických inzerátů, jež si doktor dal do největších novin. Doktor byl znalcem psychologie a jeho zvláštní, primitivní a originální léčení spíše přitahovalo, než odpuzovalo. Pak dny míjely. Pan Ekroyd ležel na lůžku u okna a poněkud se již zapomínalo na to, čím to lůžko je pověstné. Pan Ekroyd se zřejmě pozdravoval, ale nikoli ovšem díky léčení doktora Flynna, nejbrž přirozeným pochodem lidského organismu. Kapitola 9: Za noci, když všichni spali Pan Eckroyd neměl tušení, že je po celou noc střežen mužem, již se nacházel o několik lůžek dále. Tímto střežícím mužem byl detektiv Banks. Detektiv trpělivě noc za nocí se díval k u okna – na něž dopadal měsíční svět. Dívíte se, že detektiv vydržel celé noci pozorovat to lůžko, aniž by ho sevřel spánek? Vždy celé dny spal. Bych posílen celodenním spánkem mohl celé noci bdít. Doktor Flynn ho měl velmi rád. Takovýto pacient, jenž většinu denní hodin prospal a dle jeho domnění prospal i většinu hodin nočních, byl pro něho pacientem ideálním, tak uplynula celá řada dnů, aniž by se přihodilo něco zvláštního, ale tím dělo z detektivova nebyla nějak zmenšována. Když pozoroval doktora, pak v něm jen rostlo podezření, že zatím můžem se skrývá něco temného a nekalého. Jedné noci, kdy se ozýval pravidelný odech všech pacientů, byl detektiv svědkem něčeho neočekávaného. Díval se k lůžku u okna, na něm spal pan Ekroyd, neočekával nic zvláštního. Po jednou slyšel tichý šelest. Ten se ozýval od pozorovaného lůžka. Co se to však dalo s lůžkem? Spravedlivé nebe, co se to jen dalo s lůžkem? Lůžko mizelo v podlaze. Zapadlo do podlahy, nebo část podlahy pod ním byla ovládána mechanismem. Lůžko zcela zmizelo v podlaze. Detektiv vyskočil z lůžka. Rozeběhl se k oknu, kde ještě před několika okamžiky se nacházelo lůžko, na němž ležel pan Ekroyd. Když dospěl k oknu, podlaha se zdvihla, ale nyní již nebylo na ní lůžka. To muselo zůstat někde dole ve sklepích sanatoria. Ach, zde tedy byla příčina smrti těch, kteří se odvážili ulehnout na toto místo. Detektiv chvilku uvažoval, co by měl podniknout, ale pak se rozhodl, že nejmoudřejší bude, když se vrátí do lůžka a bude čekat. Prospělo by to, kdyby pobouřil celé sanatorium? Doktora nutno nechat v klidu, aby mohl být plně odhalen. Detektiv se po tomto rozhodnutí vrátil do svého lůžka a čekal, upíraje oči k místu, kde chybělo lůžko pana Ekroida. Kapitola desátá další noční události. Plná hodina uplynula. Lůžko ještě nebylo v místnosti. Pojednou se ozval detektivovi již povědomý šelest. Obdélníkovitý kus podlahy u okna se nořil dolů. Za okamžik z podlahy vystupovalo lůžko. V několika vteřinách lůžko stálo na svém místě, aniž by kdo mohl tušit, že se tu dalo něco temného. Co se dalo s panem Ekroidem? Ležel na lůžku právě tak, jako kdyby vůbec nevykonal nějakou tajemnou cestu. Detektiv povstal a přiblížil se k němu. Jen klidný dech spících pacientů zněl místnosti. Detektiv pohlédl panu Ekroidovi do tváře. Ta tvář byla příšerně synalá. Vinou světu měsíce? Detektiv rychle položil dlaň na čelo ležícího a pak vydechl. Čelo je ledově chladné. Pak rozhalil košili na prsou pana Ekroida a přiložil své ucho tam, kde mělo být srdce nemocného. Srdce nebylo. Pan Ekroid byl mrtev. Detektiv vyrazil prudký vzdech, klidně tak své pobouření a pak se vracel do svého lůžka huče. Vražda. Vražda téměř před mýma očima. Až do rána nezamouřil oka, uvažuje o tom, čeho byl této úžasné noci svědkem. Kapitola jedenáctá Ráno Pacienti se probouzeli a v místnosti se rozvířil pravidelní ranní život. Někteří se myli v leže, jiní se pak ubírali do umývárny a jiní hovořili o svých snech. Kdo si řekl udiveně? Proč pan Ekroj dnes tak dlouho nestává? Jiný pacient pravil vesele. Jdi a strni z něho pokrývku, Tenhle ekroj je největší lenoch, jakého jen znám. Vždyť již bude téměř zdrav a přece by nejraději ležel od rána do večera v posteli. Rázem z mrtvého byla stržená pokrývka. Pan Ekrojce se nehýbal. Ten jenž strhl pokrývku, díval se vytřeštěně na ležícího, jemuž hlava podivně klesla do strany. Kdo si vykřikl zděšeně? Vždyť je mrtev. Nyní se všichni nemocní se skupili kol lůžka. S rysy plnými hrůzy zírali na nehybné tělo a na tvář mrtvého. Někdo vykřikl zděšeně. Kde je doktor Flynn? Rychle, doktora. Téměř všichni se dali do křiku. Dva běželi na chodbu, aby příchod doktorů uspíšili. Doktor skutečně nedal na sebe dlouho čekat. Vstupoval s naprosto klidným úsměvem a pevným krokem, jako by si byl sebou naprosto jist. Tázal se klidně přistupuje k lůžku pana Ekrojde. Nože, co se vlastně přihodilo? Pan Ekrojde je mrtv, vykřiklo několik hlasů současně. Doktor Flynn však nepřišel ani na zlomek vteřiny z klidu. Rozlédl se a řekl vážně: Prosím, abyste se vrátili do lůžek. Někteří skutečně ulehli. Doktor se sklonil nad mrtvého a pozorně ho prohlédl. Konečně zdvihl hlavu a pravil klidně. Musím vám říct smutnou novinu, že pan Ekrojt je opravdu mrtvý. Jeden z pacientů k němu rozčileně přiskočil. Ale, doktore, co to znamená? Právě na tomto lůžku? Ano, právě na tomto lůžku, dělal chladně doktor. To je přece samozřejmé. Pan Ekroyd byl mým posledním nemocným z cizích rukou. Přišel ke mně, když již jinde marně hledal zdraví. Já se mu ovšem nemohl pomoci, ale také jsem nepokládal zanutno, nutno, abych mu říkal pravdu o jeho stavu. Zemřel a to na slabost srdce. Jeden z pacientů řekl pobouřeně. Ještě dnes opustím sanatorium. Doktor Flynn mu okamžitě odpověděl. Pak záloha propadá. Čert vezmi zálohu, ale nechci být pod touto střechou ani o jednu noc déle. Jak si přejete? Ale nenadále rozhodnutí jednoho pacienta způsobilo, že několik jiných se také rozhodlo pro odchod. Doktor Flynn zůstával ledově chladným. O hodinu později opustilo sanatorium osm pacientů. Když o chvíli později doktor přišel čtyři zbylé pacienty prohlížet, vyhlížel si výsmyšně. Co mu záleželo na tom, že pacienti odešli? Jemu stejně zůstaly v rukou krásné peníze zálohy, která dle smlouvy propadala sanatoriu. Detektiv pravil k lékaři, jenž ho jako obvykle deletansky prohlížel. Oklidněte se, doktore Flyne, lidé jsou hrozně nevděční. To je pravda, usmál se potěšeně doktor. Děláte pro něco můžete. Více než mohu. Každému šarlatánu jinde musí platit nějaký originální nový způsob léčení, obrovské peníze. A u mne? He, lidé nikdy nepochopí lékaře, jenž to s nimi myslí dobře. Já vám zcela věřím, doktore Flyne. To mne velice těší. Dosud vás bolí na prsou? Ano, dosud. Nože, zůstaneme ještě před dětě. Pak již přistoupil k druhému lůžku. Kapitola 12. Detektiv prosí doktora. O dva dny později, kdy pan Ekroyd byl již připraven k pohřbení, a to po soudní pitvě, již si sám doktor vymohl, aby měl důkaz, že smrtí pacienta není vino jeho léčení, detektiv při raní prohlídce pravil k doktorovi. Prosil bych vás o jednu laskavost, doktore Flyne. Doktor se vlídně usmál, pokud to jen dovedl jeho kožený obličej. Jsem vám k službám. Dovolte mi, abych se mohl přestěhovat na lůžku u okna. Doktor se spěšně pohnul. Opravdu byste chtěl jít do toho lůžka? Je z něho vidět na zahradu. To je pravda, ale. Nechcete mi vyhovět, doktore Fline? Nejedná se to o mne. Těší mě velice, že mi tímto způsobem projevujete důvěru, ale nebudete se bát? Proč bych se měl bát? K tomu lůžku se upíná pověra pacientů. Nejsem pověrčivý a vím dobře, že takové lůžko, pouhé lůžko, nemůže přece mít pražádného vlivu na život člověka. Jaká to pošetilá pověra? Nebojím se ničeho. Toto lůžko nebo jiné? Doktor mu stiskl ruku. Všichni pacienti by si z vás měli vzít příklad. Jste velice rozumný muž. Rád vám dovoluji, abyste se na to lůžko přestěhoval. Detektiv děkoval a za doktorovi pomoci se stěhoval na lůžku u okna. Když doktor odešel a detektiv se již pohodlně uložil v lůžku, ozval se jeden z pacientů. Víte, příteli, vážím si sice velice léčebných metod našeho doktora, ale do toho vašeho lůžka bych si přece nelehl. Detektiv se usmál. To je bázeň a nic jiného. Jsem nemocný člověk a myslím, že by mi ani příliš neprospívalo, kdybych ústavičně musel myslet na něco nepříjemného. Kapitola 13. Počase a velké trpělivosti Velké věci se často vyhrávají nesmírnou trpělivostí. Detektiv byl trpěliv, tak božsky trpěliv, že by ho mohlo možná dávat i za skvělý příklad. Tento muž jeho živlem byl pohyb, činy a práce, musel svůj nejnovější případ řešit v lůžku. Nebylo jiné pomoci. Detektiv pravidelně večer vyměňoval svůj nápoj s nápojem svého souseda. Soused netušil ničeho, Měli společný noční stolek a detektiv již dovedl zařídit, aby svůj koflík odsunul k druhému kraji a rychle sáhl po vzdáleném koflíku sousedově. Jednoho večera se detektiv povšiml, že jeho soused po požití večerního nápoje nápadně rychle usíná. V nápoji byl tedy tentokrát nějaký omamný přípravek. To však bylo důkazem, že pro tuto noc bylo něco chystáno. Detektiv položil hlavu na podušku a tvářil se, jako by tvrdě usnul. Když po chvíli kráčel kolem ošetřovatel, aby vzal prázdné koflíky, detektiv ucítil na sobě jeho pátravý pohled. Opravdu, pro tuto noc bylo něco chystáno. Hodiny zvolna míjely. Postupně všichni pacienti usínali. Jedenáctá hodina noční. Detektiv se chvil nervózním čekáním. Jak vlastně doktor vraždil své oběti, že toho nikdo nemohl poznat? Blížila se půlnoc. Detektiv si byl jist, že této noci nastane rozluštění ďábelského sanatoria. Doktor Flynn bude konečně odhalen. Kapitola 14. Cesta do sklepení Pojednou detektiv cítil, že jeho postel se snáší dolů, a to téměř s neslyšitelným šramotem, stále hlouběji zapadala do podlahy. Detektiv viděl kolem sebe míjeti prk na podlahy, pak černé stěny a pak lůžko stále postupovalo dolů. Postupovalo tak dlouho, že detektiv si byl jist, že se již muselo dostat až do hloubky sklepních místností sanatoria. Náhle postel stanula. Okamžik stála ve tmě, ale pak se od kusce vynořili dva muži v bílých pláštích, v rukou měli elektrické svítilny, posvítili si do detektivovy tváře a pak chopili lůžko. Odnášeli je. Obdélník podlahy plul nahoru do síně nemocných. Tu detektiv štěrbinou po otevřených očí poznal, že byl zanesen do velké síně, jež se velmi podobala lékařské laboratoři. Velké světlo zářilo u stropu. Také doktor Flynn se nacházel v místnosti a přecházel kolem velkého mramorového stolu. Rukávy pláště měl vyhrnuty. Detektiv byl vyzdvižen z lůžka a položen na mramorový stůl. Doktor Flynn šel ku skleněné skříni a řekl k dvěma ošetřovatelům, kteří stáli vedle detektiva. Připravili jste všechno, hoši? Vše je v pořádku, Flyne, zněla odpověď ošetřovatelů. Doktor za skleněné skříně vylovil zvláštní přístroj. Zdánlivě se to podobalo injekční stříkačce. Mělo to neobyčejně dlouhou, stříbrně se lesknoucí jehlu a na druhé straně malou nádobku s nějakou kalnou tekutinou. Doktor si tento přístroj pozorně prohlížel proti světlu. Kapitola 15. Doktorovo překvapení Konečně doktor přistoupil k detektivovi a pronesl chladně. To bude pátý a poslední hoši. Jeden z ošetřovatelů se tázal trochu úžasle. Poslední fline? Ovšem, tento pátý jistě způsobí, že policie si počne lépe všímat našeho krásného podniku. Pět mrtvých. Hm, tady to již bude hodně zavánět podezřelostí. Ale stejně by policie nemohla nám ničeho dokázat, mínil se smíchem ošetřovatel. Ovšem, ale měli bychom pacienty, kdyby se o nás policie příliš zajímala? To věru ne. Doktor nyní držel podivný přístroj v ruce a hovořil: Jaký to je jednoduchý nástroj ku geniálním zločinům? Čím je zločinný nástroj jednodušší, tím je bezpečnější. Kdo kdy může uhodnouti, jak zemřel tento hlupák, Eckroyd, Edwards a ti druzí? Nikdo. Nádherný nástroj zločinu, poznamenal souhlasně jeden z ošetřovatelů. Je to stříbrná, nesmírně tenká, dutá jehla, zachychtal se doktor. To je vše a celá věda je před něčím tak jednoduchým naprosto v koncích. Jehla se zabodne do srdce, které se zastaví a trochu celuloidové tekutiny způsobí, že na srdci a na orgánech nezůstane ani stopy potom, že jimi projela jehla. Ostatně i pouhé bodnutí jehlou by se v mrtvých orgánech velmi těžko rozpoznávalo. Jeden ošetřovatel řekl dosti nervózně. «Nože, bodněte, fline Dnes máte velmi mnoho řečí.» A tam nahoře se může některý z pacientů probudit. Doktor uchopil přístroj do dvou prstů a chystal se jej zarazit detektivovi do srdeční krajiny. V témže okamžiku byl od detektiva sražen hroznou ránou. Detektiv vyskočil, odstranil si z oka gumovou plánu a zahřměl, zdvihaje láhev s prudkou kyselinou. Ruce vzoru bídnici. Neuposlechli ho, ale vrhli se na něho i s doktorem, jen ječel na poplach. Zrada, za žádnou cenu nesmí živ odejít. To je přece ten prokletý Banks. Detektiv porazil skleněnou skříň, rozbíjel hlavy lahvemi a doktora se zbavil jediným knokautem do žaludku. Vrhl se ku dveřím z místnosti. Obrátil se ještě, hodil chlapíkům pod nohy menší stůl s knihami a pak prchl. Páděl po schodišti vzhůru, dostal se do chodby a vyskočil oknem do zahrady. Ve spodním prádle bos a prostovlasí přelézal zeď. Byla prosincová noc a detektiv se zachvíval zimou. Tu z okna sanatorie zahrmělo za ním několik výstřelů. Detektiv se dal do běhu silnicí a přálo mu štěstí, že záhy se setkal s autem. Řidič ho pokládal za pomataného, a živou mocí si nechtěl dát vyložit situaci. Banks neměl chuť k dlouhým hovorům, ale jednoduše ho vynesl z auta a rozjel se šílenou rychlostí směrem k Londýnu. O dvě hodiny později se k sanatoriu doktora Flyna blížilo policejní auto, v němž se dělo deset mužů ze Scotland Yardu. Sanatorium bylo zamčeno, ale na klepání policistů přece jen přišla odpověď. Bylo vypáleno z oken. Na okamžitě se policisté poskrývali v okolí stavení a zahájeli palbu. Kdo si z okna zahoukal? Blázni, střílíte na nemocné. Beng dal rozkaz. Vnikneme do stavení okny. Kdo mu musíme přeběhnout stůj co stůj. Sám povstal prvý a vyrazil ku předu. Policisté se pustili za ním. Jeden z nich klesl, zasažen sa výstřelem z okna ale Banks již rozbíjel přízemní okno a vypáliv do chodby, vstoupil do domu. Krok za krokem bylo v chodbách postupováno. Tři zločinci se skrývali za rohy, vysunující jen hlavně revolveru a pálili na postupující muže zákona. Banks se zavinul do těžkého líkového koberce a bezbázně postupoval ku předu. Zločinci byli zahnáni do sklepa, kde byli odzbrojeni. Doktor se přímo zalikal zlobou. Byl zraněn na čele a nyní vyhlížel téměř příšerně. Policisté se rozeběhli domem, aby vykonali podrobnou prohlídku. Během ní se přišlo na mnoho zajímavých věcí. Nalezly se dokumenty, pravé osobní dokumenty doktora Flynna. Ukázalo se, že je to známý sicilský darebák, jenž po léta seděl pro vraždu. Jeho pomocníci byli rovněž řemeslní zlosinové a přidali se k Flinovi s nadějí na velké zisky. Nepravý doktor lákal do svého sanatoria velmi zámožné, osamělé lidi, již kladu se zmocňoval tím, že je usmrcoval a pak ještě všeli jak těžil z jejich pozůstalosti. Šibenice opět udělá konec jednomu z originálních darebáků, kteří se pohybovali mezi počestnými lidmi aniž by ti to měli tušení, koho měli mezi sebou. Tímto případem se také dostalo lékařské vědě nemalého poučení. Případ sám je nemálo typický pro naší dobu, kdy lidé začasté uvěří a dobře zaplatí šarlatánovi, jen se dovede odkud si vynořit s ohromným humbukem a nikoli člověku všeobecně uznávanému a zaslouženému. Banks velmi skromně přijal díky těch, kteří odhalením doktora přestali být jeho pacienty. Dostal je zdrápu ničemi, jakých není mnoho.